Ahoj, děti! Na straně označené Č3 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, kde si procvičíme skládání předložkových spojení nebo předložkových vazeb. Pojďme si poslechnout kolegu. V šoku. V šoku. No, to někdo může být. Předložka zde je a ještě šoku. Šoku. Š... O, K, U. Složili jsme to tak, že tady je mezera, ale čteme to dohromady. V šoku. Další. Opupenu. Opupenu. Předložka tady je. Teďka slovo pupenu. Rozdělte na slabiky a já vám pomůžu. Tak. Já slabiky vypísmena. Pu, Nu. No. Složili jsme spojení opupenu Na kameru. Dobře, předložku tady máme. Rozdělte si to na ty slabiky a já tentokrát pomáhat nebudu. Poslouchám písmena K m e e r u Složili jste na kameru. Na den. Takže počkám. Na den. U kamen. A. M. E. N. No, vidíte, jak vám to jde. Spojení zní u kamen. Do popela. Pa. Výborně, složili jste do popela. Za jámu. Jo. Ja. A. M. U. Ještě jednou přečtěte. Za jámu. Za kašnou. Říkal za Takže tentokrát pomohu. Předložku máme, kaš, Ka. no a dvoj, dvojkitička s dvou písmen. Výborně, společně jsme složili zakašnou. Devánku. Tak teďka už to nechám na vás. Van Výborně. Další. Na nose. Tak to půjde rychle. Výborně. Na nose. Tak a to by pro dnešek stačilo, protože jste se ve skládání předložkových splojení určitě zlepšili.